Vítám vás u dalšího videa. Dneska to je kritika kontentu jednoho známého youtubera tady v Čechách. A jak už víte podle názvu videa, je to Vláďa, neboli Vláďa Videos. Takže v dnešním videu si řekneme, co mi vadí na jeho tvorbě. Než začne, vím, že tohle video točil v prosinci Kerry, ale zabýval se převážně jedním videem a jeho celkový kontent tam zhrnul jenom v rychlosti. Jak si tady jeho content rozebrat víc, ne jedno určitý video, ale celkově co tvoří. Nejdřív, co je na Vláďovi dobře? Jeho videa jsou pěkně sestříhaný, takže jeho stříhači odvádějí hodně dobrou práci. Má krásný obraz, na to video se hezky dívá, tomu závidím. Občas se člověk zasměje, jeho videa jsou fakt vtipný. IRL je Vláďa strašně prima člověk, viděl jsem ho na youtuberingu a je to frajer se smyslem pro humor, prostě parádní člověk. Tak na youtuberingu mi seriózně přišel úplně jiný než působí na YouTube. Věřím, že takovej je. A taky když se podíváte na třeba jeho podcast s Duklokem a podobné věci. Nedělá YouTube čistě jenom pro prachy. Tím to myslím tak, že nemilkuje každou pičovinu. Tam nenatočil popálení Tinuš, reakci na Fizzyho song a nic podobného. Prostě není jako některé reakční kanály Datel, který točí reakci na každou blbost. Teď už k tomu, co je špatně. Jednoznačně jeho přezdívka Král reakcí. To rozhodně není. Naopak jeho reakce jsou jedny z nejhorších na československém YouTube. Proč? Protože je strašně neobjektivní. Do videa jde s nějakým názorem a v průběhu videa ten názor za žádnou cenu nezmění. Je až moc osobní, tvrdě na ty lidi útočí. Ano, Kajumi a Tary na internetu vystupují jako úplní dementi a u Kajumiho věřím, že je i v reálu dement. Ale to neznamená, že na ně musíš být tak tvrdý. Pořád jsou to lidi, kteří mají city a ty se dají jednoduše zranit. Fakt to není příjemný, takže by se mohl trochu krotit. Na to, že je to reakční kanál, si o daném tématu vůbec nic nezjišťuje. Například, když se vyjadřoval k freshmenům, natočil o tom 10-minutové video, kde proklikal dvě videa, jedno 40-minutový, druhý 30-minutový, prostě jenom proklikal, měl tam zrovna věci, které nejsou nijak důležitý a důležitý věci doslova skipal. Takže tahle reakce má třeba nulovou váhu. Naopak u videa, kde si Mina stěžuje na stalking, si z toho dělá prdel a přesně o tomhle měl Kerry video a sám Vláďa přiznal, že to video je špatný. Dál musím podotknout, že stejný joke po x letech už není tak vtipnej, ale chápu, že publiku Vládi se to strašně líbí. Tomu úplně věřím, že se jim to líbí. Mě taky bavil první rok, co jsem Vláďu sledoval. Totálně pojebaný zvuk. Ten zvuk je strašný. Každých co 5 vteřin musím zesilovat a zeslabovat video. Kamo, to se nedá. A co 5 vteřin, možná i co 2 vteřiny. Neslyšíš jedno slovo, tak si to přetočíš, zesílíš to, dej si to úplně k uchu, abys to slyšel, a on 2 vteřiny na to zařve tak, že ti odpálí ušní bubínky. Ten zvuk je úplně zlo. Na YouTube je poslední dobou poměrně neaktivní. Hele, někdy vydá 4 videa do měsíce a někdy vydá 1 video do 4 měsíců. To jsem možná přehnal, ale prostě je hodně neaktivní. Ale teď upřímně, abych nevypadal jako úplný svatoušek. Songa Musery, která úplně urážela Musery, TikTokery, a určitě jim dost znepříjemnila konec toho roku, se mi dost líbila. I přesto, jak byla urážlivá a celkem nevhodná, tak mně se to líbilo popravdě prostě. To stejný jeho série Zrousti mě, když se mi nechce přemýšlet, tak se na tu sérii rád podívám, občas u toho zasměju, vyčiluju u toho. Ale co se týče reakcí, které vám mají něco předat, nepředají vám vůbec nic. Reakční kanály by vám měly dát nějaký svůj názor, nevnucovat vám ho a dát vám nějak, a když už, tak vám nabídnou nějaký smysluplný názor. No, u Vládi to tak není. Vládě vám doslova svůj názor vnutí.
A je to něco v tom stylu, že Kajum je píčů. Ano. To není moc dobrý. Navíc, když tenhle názor dává kolika 8 až 12 letým dětem, typuju, nevím přesně, kolik je vláďová cílovka, ale řekl bych, že to bude něco v tomhle. Což neříkám, není to jeho chyba. Děti do 13 let nemají na YouTube co dělat, takže tak, ale pořád bych řekl, že mohl by na tom trošku zapracovat. Zároveň vláďa sám říká, že tyhle reakce tak chce točit, což respektuju, diváci to tak mají rádi. Ale proč tak král reakcí a je tady vůbec k zamyšlení, je to reakce? Mně to nepřijde jako reakce totiž. Pojďme na závěr. Kam jsme se dostali? A k čemu jsme vlastně vůbec došli? Vláďovo publikum má jednoznačně rádo, kterým stylem ty reakce Vláďa točí. Radši se podívají na 10-minutový video, který nemá skoro z reakce nic společného, jenom se to reakce jmenuje, a předávám to nějaký basic, dost nevhodný názor, než aby koukali na půlhodinový až 5-hodinový reakční video třeba od Checklouda, nebo hodinu a půl dlouhou reakci od Radyho, který vám prostě něco dají. Ale že jo, najít si 10 minut a zasmácou to a najít si hodinu a půl a dozvědět se o tom něco, tam je rozdíl a hodně lidí si radši vybere tu kratší a zábavnější cestu. Za mě ale tahle reakce nemá žádnou váhu, když člověk, který na to reaguje, o tom nic neví a je dost neochotný svůj názor v průběhu videa změnit. Prostě každý člověk jde do toho videa s nějakým svým názorem, ať už je to neúplný nebo úplný názor, a v průběhu videa ho může změnit. Vláďa to prostě neudělá a stojí si za svým stylem. Kanál na pobavení je to určitě fajn, ale na předání nějaké message, která se v reakci má objevit, tak to tam prostě není. Takže bych to zhrnul, zábava ano, reakce spíš ne. Tak jo, napište mi, co si myslíte o Vláďovi vy. Budu rád, když mi dáte like, můžete mě odbírat a sdílet. To je všechno a čau.